Pišťo. Čau. To se hejná pozor se. Že bude hejná, ty vole, pománu, ty vole. Ty vole, nemá ty bočkury. Ty sér, vole. Já si musím novou pro boty, vole. Ty sér, ty vole. Tak takhle to žije ve vodňáku. Udivuje. Naučíš mi gauč, tam neseš, vole, tam mi naučíš gauč. Já mám celou mokrou adidasku, ty blbečku, ty vole. Hovado lidičky, vole. Co si jim gaučem, ty vole. Ale máš má adidaska. Akorát to uspět tu Ale to řeku. je můj život. Akorát to uspět tu řeku, vole, skurvenou, až to se poteče, ty vole. Ty vole. Jenom píči, vole, že políno je posledně. Blbečku, ty vole. No, tu mobilní, to hodím po tobě. Boha, už Jo. na tu ser. No. To je zvedne. Jdi do píči, ty krete, vypadni to. Jary neser na tu popenci, vysype se ten bordel. Mrdejí. Já to zavřu a odnesu jí. Ser na ní. Ty vole, ta paleta je asi tak 4krát vyšší než ta mobilnice, ty vole. A doufám, že to. To byl jaký kraten. Ta hejná hrozná svině, vole. Vrať to. Šampus, vrať to. Vem tam radši trámy, vole, ser na tuto. Polož to zpátky. Ne, nehaž to tady. Nehaž to tady, čuráku. Tak vždycky jako svině ta paleta, ty vole. Já. Ty čuráku. Jdi do píči. Vrať to zpátky. Vrať zpátky. Ten je náš, teď vždycky jako svině ta paleta, ty vole. Vlastně jináč umete, no. Čas zamrzá, no. No. Jdeme zase říkám, ty vole, to je roveň tady. Pojď. Ale jdeme zase říkám, Péťo, pojď už, ty vole. Jenom si jdeme na kafe.